Na jedinečné vystoupení pana Martina Hammerle Bortolottiho se přijala podívat spousta lidí nejen ze všech koutů České republiky, ale i například lidé z Rakouska. Plná jízdárna na zámku ve Valticích už pro pana Hammerleho není žádnou novinkou. Nadšené tleskání a zraky plné úžasu však dojmou vždy stejně. No, já jsem velice šťastný, že zájem byl tak velký. Máme tady úplně plno, je to vyprodáno. Báječná atmosféra, program byl moc hezký, lidi si váží vlastně neznámy, známé árie Verdiho. Nemusí být vždycky Traviata und Rigoletto, můžou být také jiné opery z mladého Verdiho. No já jsem velice rád, že tady máme různé hosty, nejenom tady z Valtice, Mikulova a z představy, ale dokonce zájezdové skupiny z Uherské Radišti i z Adamova, takže za Brnem a tam jsem všude zpíval, tam jsem se už představil. Rádi jsem přijeli a teď ochutnáme si valtické vína. To, že lidé ve Valticích ochutnávají víno, není žádná zvláštnost. Tentokrát to ale nese speciální význam. Jednak 15. koncert tady ve Valticích, 25 let bydlím tady na Moravě, bude mi 50, takže tím pádem máme vlastně tady malý přípitek pro veškeré moje hosty, pro rodinu a pro přátelé a známí. Z mého pohledu je to spolupráce velice příjemná. Vždycky, když solista je muzikant, zpívá mu to a navíc je to bezva člověk, tak je to spolupráce vždycky krásná a to je v tomhle případě vrcholatou měrou. Co se týče diváků, diváci byli naprosto bezvadní, vstřícní, úžasní a citliví. A to se vždycky strašně krásně hraje. Kromě samotného vystoupení a trojitého jubilea měl koncert ještě třešničku na dortu. Svou přítomností nás totiž poctil pan profesor Manfried Rauchensteiner. Jak jste se vůbec dostal na tento koncert? Velmi jednoduše. Přejel jsem hranici, protože bydlíme poblíž státní hranice. Já jsem v tomto sále nikdy nebyl a podle mého názoru je opravdu uchvatný. A to, jak ho Bortolotti naplnil hudbou, bylo skutečně fenomenální, protože k tomu je potřeba opravdu pořádný orkán. Já jsem historik a jako historik mám samozřejmě vztah k mnoha částem světa, především pak k těm částem Evropy, které kdysi patřily k Rakousku-Uhersku. O tom jsem mnoho desítek let učil na univerzitě ve Vídni a napsal několik knih. Je jasné, že člověk k tomu má vztah. Jste poprvé ve Valticích? Nechci říct, že posté, ale 99krát jsem tady už byl určitě. Ochutnal jste už valtické víno? To je ale teď velmi indiskrétní otázka, protože vím, že alkohol za volantem nevidíte v České republice rádi a já jsem sem přijel autem. Nemohu vám teď odpovědět, že ano. Já jsem posluchačem vážné hudby, líbí se mi vážná hudba, uklidňuje mě, velice rád si ji poslechnu. Musím říct, že tím, jak jsem se stal starostou, tak mám mnoho příležitostí různých poslouchat vážnou hudbu a doslova jsem se do ní zamiloval, jestli to takto můžu říct. Já můžu říct, že podobnou atmosféru jako na tomto koncertě jsem nezažil, například při tom, jak lidi tleskali stále a to několikrát během tohoto koncertu, tak co říkáte na to, že vlastně lidi jsou do toho tak nadšení? Pravdou je, že lidi, kteří sem přišli, posluchači, tak jsou to, bych řekl, skalní fanoušci Martina Hammerleho. Ano, mají ho rádi, těší se na ten koncert, jak vidíte, byl vyprodaný, takže já se vůbec nedivím, že prostě se ten koncert setkal s takovým nadšením.